to, že jsi to tak nějak odnesla, tvoje jméno není na Stanley Cupu, všichni znají, asi nemá cenu tady řešit, jak se cítíš. Já to takhle vůbec jako nebral, to si myslím, že se o tom spíš hodně psalo a řešili to lidi tady u nás, jako já jsem to tak nebral, jestli tam moje jméno je nebo není. Já jsem tam poznal spoustu úžasných lidí, na který nezapomenu a doufám, že si oni i někdy vzpomenou na mě. A samozřejmě jako dostal jsem prsten, takže myslím si, že pěknou památku na to všechno mám. Jo. A dostal si pohár na den? Ne. Tam, když už jsem se vlastně dozvěděl, že pohár vlastně na den mít nebudu, tak my už jsme měli nějaký plány na léto svoje a jak Michal, tak Kuba ráno mi volali, jestli se právě nechci připojit s nima na ty oslavy nebo to, co budou mít vlastně doma. Vránič to měl myslím v Letňanech a Michal to měl v Brně na Zimáku a pak ještě v Hodoníně, no, takže kluci mi určitě volali. To je hezký, jo. Každopádně oficiálně seš vedený jako vítěz Stanley Cup. Ne, oficiálně ne. Moje jméno vlastně tam není, ale já vlastně nevím, jestli je to oficiálně nebo neoficiálně. Je to přijde postavený na hlavu, jako, protože to tady řešil, dřív to bylo, dřív ty pravidla totiž byly jiný. Tam já vím, že to, co jsem tak nějak se bavil s klukama, tak Standa Neckář vlastně, který taky odehrál, myslím, jeden zápas, teď nevím, nebo dva, tak jeho jméno vlastně na Stanley Cupu bylo, ale teďko už je to jinak. Ta NHL vlastně zpřísnila ty pravidla právě, že určitý počet vlastně zaměstnanců klubu realizačního týmu a pak určitý počet, nebo takhle hráči, který mají odehráno 41 zápasů v základní části, anebo jeden zápas ve finálové sérii. Takže jsou na poháru. A 41 zápasů za to mužstvo, nebo? Myslím, že celkově. Takže myslím, že to je celkově a já jich měl asi 38. No. Takže to by zomluvilo z tohle? Dá se říct, že tohle. No. V playoff bych musel nastoupit do finálové série. Jo, ok. Takhle jsou ty pravidla teď prostě daný. No. Jasný. No, samozřejmě existuje v hokejovém prostředí spoustu kliše, jako pozvednul pohár nad hlavu nebo má prsten pro vítěze Stanley Cupu. Takže ty jsi tohle to měl? Prsten máš taky, ale oficiálně v podstatě vítěz. Asi tak, no. Podle mě nejdůležitější ze všeho je ta fotka s tím Stanley Cupu. jak to držíš a ta fotka ze zadu, jak je tam to jméno, jak máš nad hlavou, to je to nejlepší. Tak ta fotka je důležitá, ale tak pro mě osobně jsou to spíš takový ty ústřižky, nebo to, co si vybavuju, co se dělo po tom zápase a ta cesta zpátky a tady to všechno. No, tak. Takže těch oslav si se zúčastnil všech. Jo, ty jsme tam, vlastně týden se dá říct, že jsme seděli jenom v lihu. Jste plný alkohol, jo?